A na závěr našich krátkých zpráv vám představíme nový sport. Power Goal Game, to je hra, která před 2 lety vznikla tady u nás v Ostravě. Power Goal Game je hra pro 4 hráče. Je to fotbalová hra, která se hraje uvnitř z košového kurtu. Zajímavostí je, že každý z těch 4 hráčů má svou branku. Hraje se 2 na 2, to znamená, že dvojce hráčů má 2 branky. Snahou je docílit vlastně vítězného skóre, což v tomto případě je 10 branek. 10. brankou končí set. Když se hrajou turnaje nebo nějaké významné zápasy, hraje se na 2 nebo na 3 vítězné sety. Pro zájemce o tuto hru nebo prostě pro zvědavce, kteří by to rádi zhlédli na vlastní oči. Utkání i turnaje v Power Goal Gameu se pravidelně pořádají v nízkoprahovém centru pohybových aktivit na Charvátské ulici ve Výškovicích. Přejem tedy výbornou zábavu a díky za pozornost.